A. Startovní číslo 3 a Michelle Karviná nakonec tedy i na správnou hudbu. Jak moc se třeba děvčata nechala rozhodit? Bylo to na nich vidět? No, já si myslím, že samotná děvčata se vůbec rozhodit nenechala. Té hudby je ale opravdu škoda, protože za to je srážka 1/10 bodu. Ovšem ta choreografie byla náročná, ostrá, děvčata mají parádní průpravu. Startovní číslo 4, Kala MKS.